Takže já vás zdravím, dámy a pánové, u druhé epizody ze hry Amnesia Pád do temnoty. Já myslím, že to nebudeme prodlužovat a půjdeme na to, ne, Radíme? Jo, jdeme. Tak jo. Tady mám hned papírek na stole, takže se to jdeme 16. května 1839. Neúnavné africké slunce jako by se bavilo tím, že naší expedici strpčuje život. V úmorném vedru se až do soumraku prakticky vůbec nedá kopat. Široko daleko kolem nás se táhnou jen pusté lány nekonečné pouště. Způsob, jakým profesor Herbert objevil tohle místo, mi zůstává zahalen tajemstvím. Připadáme si jako trosečníci v pouštním moři. Když jsem se ptal profesora na tu hrobku, vyprávěl mi legendu o Tin Hinan, matce nás všech. Je to vskutku zajímavá historka, ale nemůžu se zbavit dojmu, že se za ní skrývá něco víc. V pokročilejší fázi poslední noci se nám podařilo odkrýt průchod pod dunami, který vedl do pískem pokryté kamenné stavby. Profesor si byl jistý, že se jedná o hrobku, po které jsme pátrali, a tak ostatním nařídil, aby odkryli cestu. Musíme pracovat až do pozdních hodin chladné noci. Zítra do té prastaré stavby povedu skupinu lidí v naději, že se dostaneme do pohřební komory. Ať už přede mnou profesor tají cokoliv, ze našich vykopávek určitě vzejde něco zajímavého. Těším se, až přivezeme do Londýna a do Britského muzea nějaké výjimečné exponáty. Taky čteš? Ne, já jsem to přeskočil. Jo, dobrý. No tak já jsem to nechal, že? Jo. Pohoda. Tak vždycky ty to třeba necháš a budeme se střídat třeba. No, diváci se kouknou když tak na to druhý, na to moje video. Já jsem sebral křesadlo, ani nevím jak to. Dobře ti tak. Počkej, tak tady už nic není, tak jdeme do druhých dveří. Jsem šetřil olejem. Já šetřím furt. Je tady světlo. Křesadílko. Cože? Ty nějaký komáři? Jak komáři? 17. května 1830. Přesal jsem věc. Snažím se potlačit nervozitu, abych mohl psát. Mám nutkání zapsat své strastiplné joiny, protože se bojím, že když to neuděláme, moje vzpomínky se vytváří jako kapky rasy. Dnes jsem vzal pár mužů... 17. května 1839. Třesou se mi ruce. Snažím se potlačit nervozitu, abych mohl psát. Mám nutkání zapsat své strastiplné dojmy, protože se bojím, že když to neudělám hned, moje vzpomínky se vypaří jako kapky rosy. Dnes jsem vzal pár mužů a vydal se na průzkum té tajemné starobylé chodby, kterou jsme objevili. Mdlé světlo našich pochodní nám razilo cestu vpřed. Zatuchlý vzduch a hluboká temnota nás vtahovala čím dál hlouběji do podzemí. Všiml jsem si, jak se muži bojácně zastavují a váhají, zda jít dál. Nejdřív si něco pověrčivě šeptali svým podivným jazykem a pak se začali hlasitě přijít. Jejich vzrušené hlasy mě znervozňovaly. Sebral jsem odvahu a okřikl je, aby se sebrali a šli dál, jak jsem jim nařídil. Celá ta hrubě otesaná chodba mě mátla. Připadala mi mnohem starší než ze 4. století, jak jsme původně očekávali. Spletitá, svažující se stezka nakonec ústila do veliké komory. Stěny byly lemovány podivnými sochami, jaké jsem nikdy předtím neviděl. Navzdory prvotní fascinaci jsem cítil i něco povědomého. Něco, co mě mátlo. Ten pocit mě pronásleduje i teď, když píšu tyto řádky. Druhý konec komory uzavírala ohromná kamenná deska. Ať už chodba pokračovala kamkoliv, cesta byla uzavřená. Přikázal jsem svým mužům, aby desku nadzvedli. Prostrčil jsem se škvírou na druhou stranu, ale sotva jsem pod nohama ucítil zemi. Deska najednou sletěla dolů a odřízla mě od ostatních. Zůstal jsem sám. Byl jsem v pasti. Chudák. Tam to říká ty vole jako posranej, ty vole pomalu. Tohle, Sakra! Promiňte, já vám nechtěl rozbít urnu starý babičky, promiňte. Pardon. Co budeme muset udělat romantiku.
Fuj, tady spadla knížka. A olejnička, křesadílko. Olejnička a křesadílko. Další křesadílko. Hele, další křesadílko. Běžíme. Kudy teď? Kudy? Počkej, to je urna naší babičky, aha. Si pamatuju, že tady není. Jsou zamčené. Dobrý den. Počkej, kudy? Takže tudy. No, já upřímně nevím, co teď mám udělat. Já člověče vidím krev. Sakra, nějaký bubák. Člověče vidím olejničku. Lez tam. Co nechci schovat do krbu. Nešel jsem už tudy? Ne. To určitě ne. Já ti věřím. Aha, teďka kolabuju. 17. května Říkám to nějaký 1839. Snad celou věčnost jsem bušil do té masivní kamenné stěny. Než Jo, mi tady došlo, jsem že byl, to já jsem nemá to smysl. Byl jsem v pasti. Sesunul jsem se na zem a lapal po dechu. Snažil jsem se nepropadnout panice a něco vymyslet. A v té chvíli upoutalo mou pozornost takové mdlé modré mihotání. Oknenzí. Sotva jsem se vlekl, jak jsem měl zesláblé tělo. Ale nakonec jsem se silou vůle přiměl doplazit až k tomu okouzlujícímu světýlku. Tak jdeme za světýlkem. Tak budeme muset, no. Čekalo na mě. Přitahovalo mě nevysvětlitelným nutkáním. Pohled jsem v temné Teď je nízké šuplíka, louky. snad nic Jsem není. upřeně sledoval to tajemné světýlko. Tak co Když to je? jsem se k němu dovlekl, sevřel jsem A dychtivě flash. v dlaních. Jeho mdlá záře mi klouzala mezi prsty. Teplo mé dlaně, jako by tu věc probudilo. Začala jasně jiskřit a unášet mě pryč. Odemykat neznámé vzpomínky na točité věže, nekonečné pouště a nepředstavitelnou geometrii. Jako další si vzpomínám na pronikavý skřípavý zvuk zvedaného kamene. Na hlasy Arabů, kteří vzrušeně brventili a odnášeli mě do bezpečí. Zatímco já zíral dodaleka a pevně tiskl ve svých rukou rozbité kousky velmi zvláštních relikví. Tak teď tu něco spadlo. Zavolila chodba. Dobrý, dobrý, pojď. Rozchodíš, kámo. 17. května 1835. Snad celou věčnost jsem bušil do té masivní kamenné stěny, než mi došlo, že to nemá smysl. Byl jsem v pasti. Sesunul jsem se na zem a lapal po dechu. Musíš si pospíšit, když aktivuješ první, slyšíš? Jakmile se to zastaví, musíš začít od začátku. Není to už trochu přehnané? No jasný. Opatrnosti není nikdy na zbyt, Daniel. Si měl doplazit až k tomu okouzlujícímu světlu. Čekalo na mě. Přitahovalo mě nevysvětlitelný nutkání. Tak tady vím přesně, co dělat. No jasný, to je úplně vždycky, tady po mně něco teď skočí. Nechoďte za světlíšky. Já to šahnu, umřu, no. Když jsem se k němu dovedl, sevřel jsem jeho mdlá vyklouzala mezi prsty. Teplo mé dlaně, jako by tu věc probudilo. Začala jasně Bla bla bla. Bla bla bla. vzpomínky na točité věže, nekonečné pouště a nepředstavitelnou geometrii. Jako další si vzpomínám na pronikavý skřípavý zvuk světla. Na hlasy Arabů, kteří vzrušeně brventili a odnášeli mě do bezpečí. Zatímco já zíral do daleka a pevně tiskal ve svých rukou rozbité kousky velmi zvláštních.
Tak to vypadá, že to asi rozsekal. Kde jsi? Teď? No. No, co to? Já jsem v knihovně, kde musíš posunovat knížky. Určitě to bude. No, jsem to tušil. Tohle jsem si možná ještě pamatoval. Ty vole, zombie. Kde? Aktivuješ první. Já jsem ho viděl v té dlouhé hale. Musíš začít od začátku. Není to už trochu rozehnané. Tvůj tablet, já jsem psal like. Říkal jsem, že to tak je. Někde ho tu slyším, hajzlíka. Ale já nevím, co tu dělat, sakryš. Jo, vlastně já mám ten klíč a už můžu do tamtý místnosti. Jo, počkej, tady vlastně ty knížky. No, posunovat, 3 knížky posunout. No, tady je. To nebude tak snadný. Radíme, budu tě muset zklamat, ale za chvilku končíme. Je to ale škoda. To je škoda, že... Co to je? Vidíš sklípek. Pardon za ten Facebook, já za to nemůžu, já jsem si ho zapomněl vypnout. Bohužel teď jsem vlez zombík a... Nevypadá dvakrát načteně. Načteně. No, no, nějak tak se to říká, bohužel. Bohužel. Já dobrá Čecha být. Takže já se s váma loučím pro dnešek. Radíme, je mi to líto, ale mě spadla hra. Je mi to fakt líto, ale musíme to ukončit, takže Radíme, je to na tobě. Jo, takže není co dodat, no, takže těšíme se na další pád a